A vem si hrneček, zabal si do mikinky a pojď si hajnout. Budeme dělat buci buci. Buci buci, jak to je? Já ti ho pak nasolím mezi půlky a budu úplně vybucený. Domluva byla až na místě, co řekl. A myslím, že ještě dobré, když si to dáš pod paží. Nech to, vole! Teď to bude smrdět, pičo, tvojí, vole, pažním potem. Pičo, úplně jsem jako přišel k ruce, dívej se, jak už to tady nehne, ta flaška tady stojí, pičo. Honza to je. Tramvaj, kvůli, tak jsme na to.